Chcete dnes vydělat $1000? A znovu $1000 za den? Každý den? Naši členové pracují pouhých 15 minut denně, nastavují si obchodní parametry a těší se ze stabilního příjmu na svých účtech. Pouhých 15 minut vašeho času. Účinnost této metody si již ověřilo mnoho lidí a je zde bezpečná. Váš finanční úspěch je zaručen. Stačí jen 1,5 minuty, abyste se k nim připojili a začali vydělávat peníze. Té, co během následujících 24 hodin obdržíte svých prvních $1000, se váš život drasticky změní. Dokážete si to představit? $1000 denně po zbytek vašeho života. A jedná se o zcela bezrizikovou příležitost, protože nemáte co ztratit. A pokud se na toto video díváte právě teď, znamená to, že jsou ještě volná místa. Ale pojďme k věci. Aby bylo jasno, nebudu vám nic prodávat a moje nabídka stojí zde zdarma. Nejprve tedy projdu své pozadí. Jmenuji se Harry Fisher a jsem tvůrcem a generálním ředitelem společnosti Quantum Open AI. Pracoval jsem jako softwarový inženýr pro velkou mezinárodní společnost. Mým úkolem bylo neustále nasazovat umělou inteligenci pro sledování nejdůležitějších tržních dat. Dalo to zabrat bezesné noci, frustrace, litry kávy. Tím vším jsem si prošel, ale nakonec jsem vyvinul program, který analyzuje sekce s mimořádnými zprávami a hledá určitý spouštěč, klíčová slova jako válka, politické nepokoje, zemětřesení nebo pád měny. A vlastně jakákoliv spouštěcí slova, která by mohla znamenat spontánní reakci trhu. Ve skutečnosti je počet proměnných, které software analyzuje, více než 3 miliony. Poté vypočítá pravděpodobnost, že se daný řetězec bude v určité době znovu opakovat. Jinými slovy, nejpřesnější výsledky jsou vždy výsledkem komplexní analýzy. Jedno slovo navíc může pozici vychýlit nahoru nebo dolů. V podstatě to je to, co dělám den za dnem. Tento systém je navíc pravidelně vylepšován díky včasným aktualizacím. Jedná se o zcela novou, výkonnou a automatickou metodu, která vám umožní vydělávat peníze na internetu bez předchozích znalostí. A vím, že se ptáte, proč se s vámi o tyto cenné informace dělím. Pravdou je, že jsem si dal za svůj celoživotní cíl pomáhat obyčejným lidem, jako jste vy, vydělat na internetu peníze, které jim změní život během několika dní. Můj produkt Quantum Open AI, na které tvrdě pracující lidé čekali. A dnes je den, kdy se váš život navždy změní. Právě teď hledám tým lidí ochotných se k mému novému projektu připojit. Jen malé upozornění, počet míst je omezený. A pokud stále váháte, zda to zkusit, je to jen na vás. Rozhodujte se ale rychleji, čas jsou peníze a o tuto šanci můžete přijít. Kromě toho chci zdůraznit ještě jednu věc, do zítřka se mi možná podaří nabrat ten správný počet lidí a zápis uzavřít. Jak se říká, kdo dřímá, ten prohrává. Pospěšte si, pokud opravdu chcete vydělat $1000 denně. Nyní ukážu výsledky svých současných členů. Tito lidé vydělávají peníze bez námahy na úplném autopilotovi, jejich dosavadní výsledky jsou impozantní. Průměrný příjem každého účastníka tohoto projektu se pohyboval kolem $2198. Michal z Velké Británie vydělal přibližně $1255. Alex z Nového Zélandu vydělal $2345. Andrew z Austrálie získal $2544. Co stojí za mým úspěchem? Tajemstvím je Quantum Open AI. A právě teď je tento program mým výrobcem peněz číslo 1. Je to stojí zde legální řešení, které přináší zisky mě i mým partnerům. Musím však přiznat, že tento projekt by nebyl realizován bez technologického génia Elona Muska. Quantum Open AI podílel od první fáze vývoje. Mimochodem, celý software byl vyvinut a testován v zařízeních společnosti Tesla. Mezitím vám přesně vysvětlím, jak vše funguje. Řekněme, že se chystáte obchodovat pár euro-dolar. Existují však i další páry, které jsou propojené: euro-jen, dolar-jen, libra-jen, euro-libra, jen švýcarský frank a dolar-švýcarský frank. Pokud správně analyzujete pohyb podél celého tohoto řetězce, můžete předpovědět, jak se bude chovat konkrétní pár, který obchodujete. Taková analýza vám však zabere hodně času. Proto jsme vytvořili automatizovaný software Quantum Open AI, zvládá obchodování s nulovým zásahem člověka. Unikátní algoritmy mu umožňují zaznamenat jasný trend v celém řetězci souvisejícím s konkrétním aktivem a provádět obchody rychleji a efektivněji než jakýkoliv lidský obchodník. Uživatelské rozhraní Quantum Open AI je dobře navržené, takže se snadno ovládá v počítačových i mobilních prohlížečích. Pro obchodníky, kteří chtějí mít své obchodní aktivity plně pod kontrolou, je k dispozici také možnost manuálního obchodování. Zpeněžit se na software Quantum Open AI je to nejjednodušší, co kdy vyděláte. Musíte mi dát za pravdu, že $1000 denně jsou opravdu slušné peníze. A k dnešnímu dni není na trhu žádný jiný podobný software. Výjimečnost tohoto systému spočívá v tom, že vlastně nemusíte dělat vůbec nic. Stačí spustit program a sledovat, jak vám peníze rostou z pohodlí domova. O zbytek se postará můj tým. No, není to milion ročně, což zní lákavěji.
No tak, přestaňte alespoň na okamžik hledat klíč k nevýslovnému bohatství a mnohamilionovým výhodám. A položte si jednu jednoduchou otázku. Vážně věříte, že to někdo rozdává zadarmo, aniž by za to něco chtěl? Jsem k vám upřímný hned na začátku, platforma si účtuje provizi ve výši 1 jízde ze zisku, který uživatel vygeneruje. Že jsem přímo zainteresován na tom, aby to pro vás fungovalo, protože díky vám budu moci vydělat spoustu peněz. Pokaždé, když provedete ziskový obchod, dostanu procento z vaší výhry. Mimochodem, všechny příjmy generované na naší platformě jsou osvobozeny od daně. Zní to skvěle, že? Takže pokud máte práci, ale hledáte způsob, jak s ní skončit, tohle je pro vás. Pokud už máte dost toho, že jste na mizině a nejste schopni zaplatit ani účty, tohle je pro vás. Pokud jste matka samoživitelka pobírající pomoc od státu, tohle je pro vás. Ať už je vaše osobní situace jakákoliv, pokud chcete tyto kapesní starosti nechat za sebou, je to pro vás. Nyní dokončuji plány na zveřejnění. Pokud se ke mně připojíte, chystám se z vás udělat svůj další úspěšný příběh. Udělejte pouhé 3 jednoduché kroky a začněte s Quantum OpenAI. Krok 1. Zaregistrujte se a získejte účet v programu Quantum OpenAI. Krok 2. Počkejte na telefonát od zástupce společnosti a začněte automaticky obchodovat. Krok 3. Odpočívejte a přijímejte zisky na denní bázi. Na co ještě čekáte? Klikněte na tlačítko pod tímto videem a rezervujte si své vlastní místo na výsluní právě teď. Již zítra můžete obdržet svých prvních $1000.